Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát máme další, tentokrát již osmý sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. No a dneska to bude zase úplně extrémně jednoduchý, protože si jenom povíme o pár věcičkách. Tak jak jste si teda už z názvu i z miniatury ze všeho všimli, tak přibude pro Townhall 11 teda jedna Architaura, jedna Wizard Taura, jeden Kanon a jeden X-Bow. Takže vlastně teďka bude už 8 Architaurek, 7 Kanonů, 5 Wizard Taurek a 4 X-Bowy, což je teda hodně luxusní. Ještě teda nebylo vůbec zmínka, jestli teda bude nějaký pátý Armykem, ale jako když vidím ty defenze a všechno možný, tak prostě musí, buď přibude nový level Army Campu, nebo úplně nový Army Camp. O to bych se možná i vsadil, protože to je něco. No a pak tu je ještě druhá, taková snad ještě lepší věcička, aspoň teda pro mě. Protože teďka se od Town Hall 9 odemkne Freeze Spell, což je úplně neuvěřitelný, ty změny budou úplně obrovský. Teďka budou úplně, všichni budou teďka měnit úplně strategie, já jako vůbec nevím, já si budu v Clashku teďka připadat jako začátečník, protože se v tom, už jenom teďka, jak teďka vidím ty sneepíky, čtu ty sneepíky, komentuju ty sneepíky, tak už vlastně vůbec nevím, co všechno od toho mám čekat. A pak vlastně budou ty vory, že jo, po updateu a všechno, no já vůbec nevím, ty brdě, jak dopadnu. Každopádně je to fakt hustý a ještě chci dodat, že ten free spell budeme moct mít jenom na jedničce, na týden ho nevíce, nebude upgradeovat. No a to by bylo teda z tohohle krátkoučky jednoho malinkýho sneak peeku všechno. Já se na vás teda těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čus!